jsem Maky a vítám vás u dalšího videa a další video, nebo v tomhle videu dohrajeme oby auta a jsme na začátku. Jo, když tak určitě někdo mi tam napsal do komentářů, že vypadám jako nějaká monokla. Ne, není to monoklo, je to žíla a jo, bohužel dát jí pryč nemůžu, protože to hlavní od toho oka a vypadám jako cripple, jak kdybych měla monokl, takže ne, není to monokl. Ještě jak psůvka, jo. Já auto nechci bejt, ale v minulém díle jsme se dostali do stage 36, což je daleko na mě, jo. Jo, pár failů tam bylo, ale tak nevadí. A dneska to zkusíme dohrát, což už mi podle mě chybí už jenom pár stagí, to zkusíme dohrát, pokecat s lidma, co jako s vámi, kteří se na to podívají. Ne, ale tak jdem na to. Jo, ježíš, to je to zase rychlý. Cajko. Dobrý. No. Dobrý. Počkej, co? Ne, já nechtě... Tak ještě jednou. Prý. Nevadí. Počkej, jak tady jsme... V pohodě to přejde, v cajku, tady jsme to skočili, v pohodě. Skočíme, takhle, dobrý, tohle taky skočíme. A teďka, furt doprava, směrem doprava, dobrý. A tohle zmáčknout. Ježiš, tyhle ty potvory nesnáším v jedné hře, nesnáším. Nevím, jak se to jmenuje už. Ale vím, že prostě tu hru už nechci hrát v životě, protože prohrávám v tom a nejde mi to. Nebo takhle, nejsem první, takže ji nesnáším, to jsou fakt potvory, dobrý, cajku, pohoda, ne, já zase nevím tamhle, třeba modrý, červený, já to věděla, červený to mělo být, Co? Třeba... Oh, tak jo, červený, modrý. Oh, modrý, dobrý. Sakra. Ne, oni mi tady zase... Chytaj. Tak ještě jednou to dáme teďka. To bylo prostě debilní, že tam měl ten... kamion. Vypadlo slovo, jak se jmenuje kamion. To se vám určitě taky stává, si myslím, dobrý. Cajku. Oh, dobrý, ježiš. Jo, teďka maně jdu za tou holkou, nevím, kam mám běhat. Dobrý, a vypadá to, že byste měli... Oh, konec! Proč se ta... Aha, ona se mi bugla. Já jsem to asi dohrála. Já to fakt dohrála? Aha. To jsem to mohla dát do toho minulýho díla. Sram rozbilo autíčko. A nějaká pointa toho města je tady? Nebo ne? Jdu za tím klukem, jo. Nevím, kam mám jít. Myslím, že ona se moc taky ne. Exit. Jo, proto je taková dlouhá ulička, kvůli tomu bysme došli jako do konce, nebo... No nic. Jo, teďka si určitě říkáte, že... Market, proč to nedohrála? Já nevěděla, jak to bude dlouhý. No. Minutka, a teďka se připravím, kdyby brečela. Ne, nebrečím, nebojte. No, tak asi skončí, no. Jako si myslím, že jako bylo strašně důležitý video. Jako si myslím, že s tím mi určitě jako s tím souhlasíte. Že to fakt bylo
důležitý tohle prostě natáčet a že se to nedotočila už předtím. Ale znáte to, člověk je někdy línej a asi tak, no, tím bych to asi skončila. Takže asi se uvidíme v příštího videa, tohle bylo velmi důležitý video, si myslím, že jste se toho spoustu dozvěděli. A to bude asi všechno, no, takže mějte se krásně. A jo, můžete mi napsat do komentářů, že šmá Marka, jsi fakt hloupá. Ne, to mi tam nepište, opovažte se, jo. Žádný hejty. No, tak se uvidíme příště videa a mějte se krásně a ahoj.